Drazí přátelé, vítám vás ke sledování 245. pokračování našeho pořadu Křeslo pro hosta. Už jste v našich pořadech slyšeli zážitky a životní prožitky řady osobností našeho veřejného života, řady osobností z vědy a z kultury. Dneska jsme se rozhodli, že dáme slovo ženě. Je to člověk z průmyslu, člověk, který se... Dobrý večer. Dobrý večer. Člověk, který se... Člověk, který se, abych tak řekl, přímo podílí na výrobním procesu. Ano. Dovolte, abych vám představil soudružku Radmilu Ujeckou. Dobrý den. Kvalitářku národního podniku. Radmila Ujecká je kvalitářkou národního podniku. Říkám to správně. Ano, kvalitářka národního podniku Židloton. Židloton, ano. Závodu 03. Závodu, který nám dodává do našeho pořadu křesla. Posaďte se, prosím, posaďte se a hned první otázku. Jak je tohle možný?